Vítejte na našem safari v Keni 2024. Pohodlně se posaďte do safari auta a dovolte nám společně s naším kamarádem, řidičem a průvodcem v jedné osobě, Simonem, poznat krásy Afriky. Nejprve vyrazíme do severní části Keni Národního parku Samburu, kde se nachází rezervace Ol Pejeta, která leží přímo na rovníku. Poté se přesuneme na jih Keni do Národního parku Tsavo East a Národního parku Tsavo West. U hranic s Tanzánií vás nalákáme k návštěvě Národního parku Amboseli, který nabízí nádherný pohled na takzvanou střechu Afriky, horu Kilimandžáro. A na závěr naší cesty navštívíme Národní park Nairobi, který leží v bezprostřední blízkosti hlavního města. První den naše cesta směřuje na sever Keni do Národního parku Samburu. Projíždíme městem Thika. Na pravé straně můžete vidět nejvyšší horu Keni, Mount Kenya, která měří 5199 metrů. Dalším typickým africkým městem s tržnicí podél silnice je Nanyuki. Opouštíme civilizaci. Vstupní brána do Národního parku Samburu Buffalo Springs. Oblast Samburu má své typické zástupce ze živočišné říše, takzvanou Samburu 5. Jedním z nich je pštros somálský, patří mezi velké nelétavé ptáky, je přizpůsoben životu v nehostinných suchých krajinách. Následující 2 dny strávíme v rezortu Surana Buffalo Springs a můžeme si užít pozorování zvířat i přímo z terasy našeho ubytování, jako jsou sloni, impaly skákavé, oryx, gazely grantovi. Dalšími zástupci Samburu 5 je přímorožec, známý jako oryx, a zebra Grevyho. Zebra Grevyho je největším žijícím druhem zebry, má velmi úzké černobílé pruhy, patří mezi kriticky ohrožené druhy. Odhaduje se, že jich dnes ve volné přírodě žije méně než 2500 jedinců. Antilopa oryx je dobře přizpůsobena životu v pouštních a polopouštních oblastech. Velmi dlouhé a rovné rohy mají obě pohlaví. Lvi většinu času svého života tráví odpočíváním anebo se věnují péči o svou srst. Ale jakmile ucítí nebo uslyší pohyb případné kořisti, vše se rychle změní. Začíná se stmívat a my bychom se měli před západem slunce vrátit do rezortu. Simon dostal hlášku do vysílačky o pohybu geparda. Tato štíhlá, rychlá kočkovitá šelma patří mezi kriticky ohrožené druhy. Důvodem jejich rapidního poklesu jsou konflikty s farmáři, ztráta přirozeného prostředí, pytláctví. Jejich mláďata jsou často kořistí predátorů, jako jsou lvi a hyeny. Většina mláďat se nedožije 1 roku života. Ve volné přírodě dnes žije asi 7000 gepardů.
Drobné, velmi rychlé šelmy z čeledi promykovití jsou mangusty. Rády hloubí své nory v termitišti. Dalším ze zástupců Samboru 5 je žirafa síťovaná, která je zapsaná na červeném seznamu ohrožených zvířat. Sladkovodní želva bahenní terapin. Žirafy síťované mají oranžovo-hnědé skvrny, jasně ohraničené sítí bílých čar, které je možné naleznout i po celé délce končetin. Žirafy jsou ze všech savců nejvyšší. Kromě vysokých končetin dává žirafě její výšku neobyčejně dlouhý svalnatý krk. Pro žirafy je typická její chůze. Jsou to takzvaní mimochodníci. To znamená, že kráčí dopředu oběma nohama na jedné straně zároveň. Proto mají kolébavou chůzi. Kejklíř patří mezi nejpestřejší a nejpůvabnější dravé ptáky na světě. Pouze v době páření je možné zahlédnout samce společně se samicí. Elegantní, dlouhonohá a dlouhokrká gazela se štíhlým tělem a úzkou hlavou je antilopa žirafí, jinak zvaná gerenuk. Je dalším zástupcem Samburu 5. Má poměrně ohebnou páteř, která ji umožňuje při okusování vysokých keřů nebo malých stromů postavit se na zadní nohy. Vracíme se na oběd do rezortu, ale oběd už zahájili mravenci, kteří si pochutnávají na torzu kudlanky. U vodních ploch určitě zahlédnete slony, kteří se přesouvají 2krát denně za vodou. Velké antilopy vodušky, ale i krokodýly, kteří začínají vylézat na břeh. Už víte, jak se říká této sladkovodní želvě? Terapin. Terapin? No to. Neúnavní stavitelé hnízd jsou snovači. Digdikové patří mezi nejmenší antilopy na světě. Žijí v páru a zůstávají v něm většinou po celý život. Prase bradavičnaté se živí hlavně trávou, ale také žere kořeny, bobule, okusuje mladé stromy a příležitostně žere i mršiny. Pátá noha u samce jasně naznačuje, proč honí samice. Ale samice bohužel nezdílí stejný zájem. Sloni spořádají denně až 225 kg potravy, kterou požírají 15 až 18 hodin denně.
Sloni žijí v rodinných skupinách vedených samicí. Samice své mládě kojí 2 roky. Po uplynutí této doby slůně zůstává u matky, i když ta má již dalšího potomka. Z vyhlídky je nádherný výhled na pohoří Čulu, které je tvořeno 100 km dlouhým vulkanickým polem v jihovýchodní části Keni. Perlička supí se živí semeny, bobulemi, listím a kořínky. Požírá hmyz a další bezobratlé živočichy. Druhový název supí nese kvůli tomu, že její neopeřená holá hlava připomíná supa. Tak říkáme, když vidíme žirafy jako strážné věže, to bude určitě klidné ráno. Ale pravý opak je pravdou. Jednou z nejběžnějších afrických antilop je impala. Souboje samců o samici jsou agresivní, někdy končí i smrtelným zraněním. Ani souboje samců gazel grantových nezůstávají, co se týká agresivity pozadu. V tomto případě se jedná o souboj o území, protože samice se páří pouze se samci, kteří mají vlastní teritorium. Souboj žirafích samců je velmi zajímavý. Samci se prvně pokusí jeden druhého zastrašit. Pokud ani jeden neustoupí, postaví se k sobě bokem a skříží krky do písmene X a zkouší se navzájem přetlačovat. Poté začne opravdový boj. Samci se rozmáchnou hlavami a svými růžky se snaží zasáhnout protivníka do boků, krku nebo břicha. Tyto rány jsou poměrně dost silné. Bahno, které slon na své tělo nastříká chobotem, ho chrání nejen před obtížným hmyzem, ale i proti přehřátí organismu v horkých dnech. Opouštíme Surana Resort a přes město Nanyuki pokračujeme do rezervace Ol Pejeta. Míjíme poklidnou demonstraci, ve které jsou zastoupeni jak muslimové, tak křesťané. Do Ol Pejeta přijíždíme přes vstupní bránu Serat. Hned za vstupní branou jsme míjeli stádo bůvolů afrických. Jsou to bíložravci, kteří obývají savany, travnaté plochy a mokřady. Patří k nejnebezpečnějším zvířatům Afriky. Poprvé ve volné přírodě potkáváme nosorožce černého. Jedná se o kriticky ohrožený druh.
Ranger nám otevírá bránu do oplacené části rezervace All Pageta, kde se nachází naše ubytování Sweet Waters Serena. Na recepci nás milé přivítali. Naše ubytování ve Sweet Waters Serena kempu. V tomto kempu je napajedlo a tak si užíváme pozorování zvířat přímo ze zahrady kempu. Nosorožec černý se živí dřevnatými rostlinami a bylinami. Okusování dřevin má uspůsoben horní pysk, který má uchopnou funkci. Mládě zůstává v blízkosti samice 2 až 3,5 roku. U napajedla hnízdí jeřáb pavý. Peří si čistí ibis, živí se drobnými živočichy, kteří žijí v mělkých vodách. Pro husy egyptské není elektrický plot žádnou překážkou. Při hledání potravy prasata i klečí. Zebry stepní mají velice proměnlivou kresbu, závislou nejen podle podruhu, ale i podle teritoria. Nájen a Fatu jsou posledními žijícími příslušníky bílého severního nosorožce. Obě se narodily v safari parku Dvůr Králové. Nyní jsou v rezervaci All Pageta společně ve výběhu s divokou samicí nosorožce bílého jižního tavu, která je nerozlučnou kamarádkou nájemu. Nosorožci jsou pod 24hodinovým dohledem ozbrojených strážců. Péči o nosorožce má na starosti Zacharia Mutaj, který s nimi tráví 12 hodin denně. Jeho oblíbenkyní je klidná nájem. Fatu má stále životaschopná vajíčka, která se vědci z projektu BioRescue pokouší oplodnit spermiemi uhynulých samců. Členem mezinárodního vědeckého týmu BioRescue je i Jan Stejskal ze safari parku Dvůr Králové. Tým se pokouší metodou lidské asistované reprodukce zachránit před vyhynutím nosorožce bílého severního. Lvy jsou nejsociálnější kočkovité šelmy. Žijí ve smečkách, které mohou zahrnovat až 20 jedinců, včetně mláďat. Jedna ze samic má na krku obojek z GPS, který umožňuje rangerům monitorovat pohyb smečky. Velikost lví smečky je závislá na dostatku kořisti. Lvice spozorovali prasata a začínají se připravovat k lovu. Pomalu se snaží přiblížit a zaujmout pozice. Bohužel i prasata včas spozorovali lvice a snaží se co nejrychleji dostat k noře, které využívají jako úkryt před šelmami.
Prasata se včas stihly skrýt do nor a tak lvice zklamaně odchází. Lvíčata zůstávají stále ukryta a čekají na návrat smečky. Hyena skvrnitá se díky své přizpůsobivosti stala nejrozšířenější velkou šelmou subsaharské Afriky. Naprostou většinu jejich potravy tvoří maso, které si sami loví, a menší podíl potom mršiny. Dokážou rozdrtit i tvrdé kosti. Dnešní ráno se nám krásně ukázal Mont Kenya. Ráno jsme opět potkali hyenu. Hyeny umí 3 základní zvuky, kterými komunikují s ostatními členy smečky. Na otevřených travnatých pláních nepřehlédnete impaly, nosorožce černého, zebry. Tento památník má upozornit na kritickou situaci nosorožců na celém světě. Podle Světového fondu na ochranu přírody žilo v roce 1960 více jak 2300 nosorožců bílého severního. O 20 let později žilo díky útokům pytláků už jen 15 nosorožců. Nosorožec bílý jižní má na rozdíl od nosorožce černého horní pysk sploštělý a maximálně přizpůsobený ke spásání travin ze země. Vracíme se zpět do Sweetwater Campu. Cestu nám ale skřížilo stádo bůvolů. Tak pouze pomalu popojíždíme, abychom bůvoly nevyprovokovali k žádnému útoku. Nosorožec bílý patří také mezi ohrožené druhy. Velkou úlohu v záchraně nosorožců hraje Dvorský safari park. Byl první zoo mimo Afriku, která úspěšně odchovala nosorožce v zajetí a také spolupracovala na přesunu nosorožců zpět do volné přírody. Stádo bůvolů se přesunulo k napajedlu v rezortu, aby je později vystřídali zebry. Sweetwater's Chimpanzee Sanctuary je domovem pro 40 zachráněných, osiřelých a týraných šimpanzů, z níž má každý jedinečné potřeby. Doktorka Florence a její tým jsou zodpovědní za vše od každodenní péče až po kompletní lékařské ošetření.
Tato záchranná stanice byla založena v roce 1993 a jejím hlavním úkolem je poskytnout útočiště pro šimpanze, kteří byli zachráněni z nelegálního obchodu s divokými zvířaty nebo z míst, kde byli drženi v zajetí. Červená zemina je jasnou známkou, že přijíždíme do Tsavo East. I suché Tsavo East poskytuje vhodné prostředí pro oryxe. Válení se na zemi a posypávání prachem slouží slonům jako ochrana před horkem a obtížným hmyzem. Jejich červené zbarvení je způsobeno tím, jak se poprašují prachem z místní rudé zeminy. Husice nilská, zvaná též husice egyptská, je jedním z nejpočetnějších průvozových ptáků v Africe. Sloni afričtí mají mimořádnou schopnost při vyhledávání vody. Nezastaví se dokonce ani před zničením vodovodního potrubí, aby se dostali k vodě. Resort Ashnil Aruba se stane naším místem pobytu na další 2 noci. Gekon má nápadně rozšířené prsty a výborné krycí schopnosti, kterými napodobuje kůru stromu. Naše ubytování v Ashnil Aruba. Samec agamy malované má v době rozmnožování jasně oranžovou hlavu a modré tělo. Slon potřebuje vypít denně až 190 litrů vody. Vodu nasaje nejdříve do chobotu a poté pustí vodu do tlamy. Park Tsavo East je známý svými početnými stády slonů. Sloni zde žijí v relativně divokém a nehostinném prostředí. Tento park je nechvalně proslulý pytláctvím. Z tohoto důvodu jsou sloni více agresivní než v jiných parcích a je nutné dodržovat bezpečný odstup. Zvedání uší a chobotu se považuje jako výhruška. Sloni se velmi rádi koupou. Když je voda dost hluboká, ponoří se až na dno
a dýchají jen chobotem nad hladinou, podobně jako šnorchlen. Supy jsou mrchožraví ptáci, kteří pomáhají udržovat zdravý ekosystém. Po celou dobu safari Tsavo East potkáváme slony velmi často. Orel chocholatý je africký dravec, charakteristický svým huňatým hřebenem z peří. Jeho potravu tvoří hlavně drobní hlodavci. Zoborožec rudozobý obývá oblasti subsaharské Afriky. Živí se převážně hmyzem a jeho velkými larvami, které vyhrabe v zemi dobře přizpůsobeným zobákem. Gekon je dobře přizpůsoben k lezení po svislých stěnách a kmenech stromů. Každou vodní prohlubeň využijí sloni k důkladné koupeli a bahení sprše. Opouštíme Tsavo East s typicky červenou zeminou a přejíždíme do jihozápadní části Tsava, Tsavo West. A v rezortu Kilaguni Serena Lodge zůstaneme 2 dny. K napájedlu přilétá marabu africký. Z 90% jsou jejich potravou zdechliny.
Napít se přichází zebry. Procházíme zahradu v našem rezortu a přesouváme se na terasu a pozorujeme pohyb u napajedla. Mezitím zebry vystřídaly impaly. Odlétá čáp marabu. A k napajedlu přichází bůvoli se nejenom napít, ale užít si i ochlazení. Drop velký je považován za jednoho z nejtěžších létajících ptáků na světě. Je všežravec. Živí se semeny, trávou, hmyzem, drobnými obratlovci, ale i malými hlodavci. Patří mezi monogamní druhy. Jak již bylo řečeno, antilopa oryx je dobře přizpůsobena životu v pouštních a polopouštních oblastech. Tam, kde většina velkých antilop kvůli suchu nepřežije, stále ještě zůstává dostatek zdrojů pro přímorožce. Předníma nohama dokáže vyhrabat z půdy hlízy a kořeny rostlin, kterými nahrazuje nedostatek zelené trávy a tekutin. Vodu, kterou tedy získává z velké části z potravy, si v těle udržuje zvláště díky schopnosti nepotit se a nedýchat těžce. Přežvíkování umožňuje bůvolům efektivněji trávit potravu a maximálně využít výživné látky z potravy. Žirafy masajské jsou také bíložravci. Nejčastěji okusují akácie. Větvičky a listí omotávají svým fialovým až 40 cm dlouhým jazykem. Jazyk i pisky jsou odolné proti trnům akácií. Lávová pole jsou v Národním parku Tsavo West významným geologickým útvarem. Jsou důležitou součástí krajiny parku a poskytují jedinečné geologické a ekologické prostředí pro místní faunu a floru. Paviáni jsou všežravci, pojídají hmyz, loví hlodavce, ptáky, ale hlavní část jejich jídelníčku je tvořena rostlinnou potravou. A jak vidíte, na těchto bílých květech si vyloženě pochutnávají.
Hroši přes den většinou pobývají v mělké vodě. Pod vodou na jeden nádech vydrží až 10 minut. První záběry a fotky Kilimandžára, takzvané střechy Afriky. Zebry jsou známé svým charakteristickým černobílým pruhováním. Každá zebra má jedinečný vzor pruhů, podobně jako lidské otisky prstů. Zdrojem pramene Mzima Springs je přírodní nádrž pohoří Čulu. Vyvěrající voda je při průsaku z vyšších poloh filtrována přes sopečné usazeniny a díky tomu je křišťálově čistá. Mzima Springs je místem volně žijících krokodýlů nilských a hrochů. Uprostřed řeky na kameni, jak je teče řeka, uprostřed je velký kámen a na tom kameni je krokodýl. Zatímco si užíváme návštěvu Mzima Springs, naše auta už obcházejí kočkodaně. Stačilo by nepatrně otevřené okénko a už by řádili v autě. Žirafy mají velmi dlouhé štíhlé nohy, extrémně dlouhý krk. Hlava je ale malá v poměru k tělu. Zpátky v Kilauea resortu a z terasy pozorujeme zebry u napajedla. Tato lávová pole jsou charakteristická svým tmavým černým povrchem a vytvářejí drsný skalnatý terén. Jsou pozůstatkem vulkanické činnosti, která probíhala v tomto regionu před 1000 lety. Přejíždíme do národního parku Amboseli. Po 16 letech jsme opět v resortu Satao El Rai. Fine, thank you. Karibu sana. Welcome people, welcome people, welcome people. Welcome people. Sul-africanos são baleanos, todos os africanos são baleanos, moçambicanos são baleanos, sul-africanos são baleanos. Kilimandžáro se svojí výškou 5895 metrů je nejvyšším bodem celého afrického kontinentu. Samozřejmě i v resortu Satao El Rai je umělé napajedlo.
Ke ztrátě klu u slona může dojít při souboji s jiným slonem, zápasu s predátorem i při lámání keřů. Při pití musí žirafa roztáhnout přední nohy, aby dosáhla na hladinu vody. Na vyhřátých kamenech se sluní agama. Jak je možné, že při takové výšce se žirafě při zvedání hlavy neodkrví mozek a naopak při sklonění hlavy nepřekrví? Je to způsobeno unikátním systémem žil v krevním řečišti a systémem chlopní. Srdce žirafy je masivní orgán se stěnami silnými až 7,5 cm a váží až 12 kg. Sloni vystřídali žirafy u napajedla. Leskoptev nádherná patří mezi zpěvné špačkovité ptáky. Je známá svým velmi pestrým zabarvením. Paviáni žijí v uspořádaných skupinách s přísnou hierarchií, která je založena na mateřské linii. Vodušku bezpečně poznáte podle kresby na čumáku ve tvaru srdíčka. Amboseli je doslova ráj pro slony ve stínu Kilimandžára. Obrovské kly značí vysoký věk slonů, těch ale bohužel během safari uvidíte málo. Na vině je pytláctví a nezákonný obchod se slonovinou. Sloni s velkými kly jsou nazýváni Tuskers a takto se jmenuje i oblíbené pivo Keňanů. Co bylo důvodem rozbrojů mezi samcem a samicí za účasti mláděte? V živočišné říši platí jiná pravidla než v té lidské společnosti a tak se ani nesnažíme o pochopení. Simonovi se opět podařilo vystopovat gepardy. Samci žijí v koalici, většinou se jedná o sourozence z jednoho vrhu. Tím jim narůstá jejich úspěšnost v lovu
a troufnou si i na pakoně nebo buvolce. Samice žijí osamoceně a také sami pečují o mláďata. Znovu se objevila samice s mládětem, tentokrát už bez pronásledovatele. V Africe je založeno několik projektů, jejichž cílem je záchrana gepardů. Jedná se o projekt Marameru Cheetah Project, Tsavo Cheetah Project, Amboseli Cheetah Project. Věnují se monitorování pohybu gepardů ve volné přírodě, instalováním fotopastí, připevněním obojků z GPS, ale i osvětou ve školách a vzděláváním rangerů. Svítání v Amboseli patřilo k těm nejkrásnějším. K tomu úchvatný pohled na Kilimandžáro, jehož vrchol je stále pokrytý ledovcem. Pozorovatelný Observation Hill je panoramatický výhled na jezerní mokřady i savanu. Jezero Amboseli je bezodtokové jezero, které bývá vyjma období vydatných dešťů většinou roku vyschlé. Pelikán bílý je výborný letec a je velmi dobře přizpůsobený životu ve vodě. Slony lze spatřit zejména v blízkosti mokřadů, jež skýtají kýžené ochlazení a především hojnost trávy ke spásání. Mláďata se vzájemně pošťuchují, ale když se jedno dostane do potíží, tak mu druhé bez váhání pomáhá dostat se ze šlamastiky.
Je to hříčka přírody nebo příčinou je souboj samců o samici? Jezero Amboseli je domovem také plameňáků. Růžové zabarvení plameňáků je podmíněno dostatkem řas v potravě, které obsahují karoteny. Díky speciálně tvarovanému zobáku dokáže filtrovat drobné organismy z vody. U jezera žije velké množství vodních ptáků. Některé cesty byly po období dešťů sízné s obtížemi, ale Simon si hravě poradil. I pelikán najde v jezeře dostatek potravy. Na jedné světové straně parku mokřady a na druhé vzdušný vír. I když žirafy jsou společenská zvířata a žijí ve stádech, přesto se málo kdy poštěstí vidět tolik žiraf pohromadě. Prvním zvířetem, které jsme potkali v Národním parku Nairobi, je pštros dvouprstý, velký nelétavý pták. Národní park Nairobi leží přibližně 7 kilometrů jižně od centra Nairobi, hlavního města Keni, od kterého jej odděluje pouze oplocení. I přes výše zmíněný fakt a relativně malou rozlohu zůstává tento park atraktivním cílem pro tisíce návštěvníků. Blízkost parku s civilizací dokazuje i to, že jsou odsud dobře patrné nairobské mrakodrapy. I žirafy vystrkují své krky a poměřují svoji výšku z mrakodrapy. Samice pštrosa mají peří šedohnědé s pár bílými pery. Pera samců jsou černá s příměsí bílých per na křídlech a ocasu. Při běhu dosáhnou průměrné rychlosti 55 km za hodinu a maximální rychlosti 72 km za hodinu. K nádrži přichází lvice. Vodní nádrž, kde uvidíte společně žít hrochy, husice a dokonce i krokodýly.
Sice si označkuje svoje teritorium, ale jinak prochází bez jakéhokoliv zájmu o dění u nádrže. Na břeh začínají vylézat krokodýly. Blízkost velkoměsta připomínají i letadla v nízkých letových výškách. Antilopa common redback, český překlad je antilopa rákosiná. Žije v malých skupinách, především v travnatých porostech. Patří mezi zranitelné druhy kvůli úbytku přirozeného prostředí a lovu. Antilopa rákosiná je známá svým charakteristickým pískavým zvukem. Tento zvuk slouží především k varování před nebezpečím nebo k udržení kontaktu mezi členy stáda. Národní park Nairobi patří mezi parky, kde se věnuje velká pozornost ochraně nosorožců. Mláďata jsou zárukou do budoucnosti, že tento druh nevyhyne. Buvolci patří mezi nejrychlejší antilopy. Jsou to sociální zvířata, která žijí ve stádech. Ve stínu akácie se před horkým africkým sluncem ukrývají perličky kropenaté. Bohužel i tento smutný pohled na lvici patří k Africe. Její jedinou šancí na přežití je přesunout se do stínu a pokusit se přiblížit ke kořisti. Její rychlý dech ale nesvědčí o jejím dobrém stavu. Přesto se s vypětím všech sil posouvá.
Jeřáb paví patří mezi téměř ohrožené druhy. Na hnízdě sedí oba rodiče a stejně tak oba rodiče vychovávají mláďata. Na jednu stranu příslib nových životů a na druhou stranu smutné odcházení. A my věříme, že se určitě do Afriky vrátíme.